Dnes je další videjko z Minecraftu a dneska tady máme další videjko, ve kterém se podíváme tentokrát na mapu No Man's Space, což vypadá docela hodně zajímavě. Osobně jsem teda viděl jakoby trailer na tuhle tu mapu a vypadá to peckově, jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat jakoby reálně, jako co, a jak tam budeme se jako dál dělat. Takže se na to hodně zvědavý, lidi pokud se bude kolik by nezapomeňte hodit like, když tady bude 800 likeů, bude to vážně super. By the way, pokud byste nevěděli, o čem je ta mapa, je to o tom, že prostě my budeme jakoby, ve vesmíru, budeme v nějaký lodi a budeme tam dělat nějaký jiný věci. Uvidíme jak to dopadne, ale čušte na začátek na tohoto věc. Play, dáme Left-Shift. Jak to prostě jede dolů, ne? Prostě Map Begins, prostě mapa začíná a máme tady prostě takovýhle začátek, kde v podstatě my tam budeme mít takovouhle jakože videosekvenci. Ve vesmíru, Ok, letí nějaká raketa, kde máme teda cápka, který evidentně s někým mluví. Uh, OK, lidi, nechám vás na sebe, si to si teda přečetli vy sami, protože... Ty kráso, OK, Vesel s tím You will board vessel and board the situation to the council. Jasně, máme se teda dostat tady do nějaký ještě větší lodi a něco tam zjistit. No space. Jdem na to. OK, hangar. On board od uh, offline vessel, jasně, takže nalodili jsme se teda na tu loď. A my budeme rád za tohohle cápka, který se teda nalodil. Nice. Ok, vessel seem not to be moving quickly, I'm slightly worried by the lack of the... Uh oh oh. kde jsou všichni? Že prej máme vyřešit, co se jako v podstatě stalo, ale najednou kde jsou všichni? A najednou přišli další dva zombíci, ne? What uh, Are those members of the crew? Prej, jsou tohle členové posádky? Mám blaster. Oh, shoot only one charge left. Here goes. Right click to shoot. Počkej, mám střelit tam do toho, jo. Oh! oh, nice. Tak to je pecka. Hyperspace module damage. Uh oh. Great, I'm stuck here until I find new module. Looks to the left. Hello, what's this? Someone is left behind a key. Okay, you're gonna need help, glitch shift to collect. OK. Rank jednaký collect, Získali jsme nějaký klíč. Now to explore the complex. Fajn, máme teda sehnat uh, nějaký, modul do hyper, pohodu, protože bohužel my jsme si ho poškodili a je to teda naprt. a musíme si prostě najít nějaký nový. jaká momentá, jo, musím, já musím, tady tu jít, jasně, takže když já jsem, o, oh, access granted, takže jo, povolilo mi to projít, nice. Takováhle brána. Access denied. OK, tady tu teda nemůžeme jít momentálně. Možná tam budeme moci jít potom. Uvidíme, uvidíme, ty kráso. Hej, a do to vypadá zajímavě jako udělaný. Co to sakra je tady tohoto? Vůbec totálně nevím. Tady jsou nějaký teda další barely. Tady tu taky nemůžeme jít. Musíme si najít nějak cestu, no. Tady taky ne, nemáme proto ten klíč. Uh, se mě to ani nedovolí, ale můžeme teda možná jít. Teď je nás i cesta, kudy bychom jako teoreticky mohli jít někam. Sat tam najdeme nějaký další klíč, uvidíme. Co tady? Teď nás to povolí, ale já si chci ještě kouknout, co je tady. Teď nějaký další hangár, nebo co to tady máme? Aha, nemáme klíč, aby jsme se sem dostali, takže když tak asi až potom. Tak, co máme tady? Ukaž. Kam se dostanem Wow! Máme tady nějaký klíč? Ok. Uh, rank 2 key jsme získali. Great, now let's see if you, I can open more gates. Ano, a co jsme získali? Amo, máme teda munici, pecka, můžeme tím pádem střelit po něčem. Storing ammunition next a ton of oil ba barrels. Well, no wonder there was a uh, leakage. Vůbec něco je, sakra, stojíčko leakage. I wonder who let the, these people hand. No, jasný, jo. Takže diví se tomu, že prostě jako proč, proč ty lidi se změnili v zombíky. Tady máme už tady nějaký zombíky, takže jdeme asi za nima. Ano, ha, co se děje? Holy there's a lot of ex-crew members. Thank goodness. I've just rifled on Amo. Oh, oh, hej, on už je, už je zastřelil, ne? Oh, nice. Glad that's over. They must, uh, jo, že prý asi vyskočili tady z té ventilačky. Oh, Maybe that tape on the table will give me some help. Uh, kde to mám tady? Oh, my jsme něco sebrali. To give me more, I'm fine. Jasně, my jsme získali to, my jsme získali jakoby nahrávku uh, audia, jo, audio nahrávku. Ne video, ale audio nahrávku. No, nevadí. Ok. Máme tady teda nějaké nějakou konverzaci. Eh, as no she would be. But since though Uh, VTF? Jasně, že evidentně se jako nějaká ta nákaza asi šířila ventilačkou. I should look out for the vents. This elevator also looks pretty interesting. OK. Co jsme získali? Rank 3 key. OK. Let's get to the elevator turned on. Dobře, jdeme teda do do elevátoru? To je elevátor nebo není? Já jsem mě teď momentálně jako nevím. Ale asi momentálně tady tudy nemůže mít. Tak jo, tak půjdeme teď tím pádem jinam. Máme teda momentálně už ten rank 3 uh, klíč, takže můžeme se dostat zase někam úplně totálně jinam. Jsem docela zvědavý, jestli to bude tamhle někde. Možná tady, tady bychom možná mohli někudy jít, vidíte, že jo? Tady by to možná už konečně jako někam asi vedlo, ne? Co je tady tato audiotejpa? uh, begins report. We have experienced experience a minor leakage of the size bioweapon. OK, takže oni tady testovali nějakou biozbraň. Potěž pambu. Uh, jo, dva z, dva... Co se sakra? OK. Jo, to mají oni tam momentálně, jakoby. What the fuck? <laughs> End of tape 1. Uh oh. This gives me creepy vibes. Oh, za náma tam byl nějaký zombák! Oh. Ale v kurzu was someone behind me. vsadil bych si na to, že tam za námi teda někdo byl. No, taky, že byl ty krásu, to není moc dobrý. OK, ale. Uh, koukám, že teda ta biozbraň teda může za tej tu nákazu, ty krásu, což je teda pěkně naprt, abych se přiznal. Můžeme tady tudy? Můžeme tady tudy co tady najdeme? Co tady tahle ta páčka? Oh! Co se leh tam za mnou, ten, ten villager najednou. <laughs> Nevadí. Tak, zapnuli jsme energii. Main power system activated. OK. Now let's see if that elevator is useful. Aha! Takže se teď můžeme konečně dostat... Uh, co tady máme? On the origin species. Můžeme se dostat teda do toho elevatoru. Což bude trapecka. Uh, jsme dostali. Hmm. G, you can get to some pretty obscure location with this thing. You know what you might find? Oh, my se možná dostaneme do, tý, do těch ventilaček pomocí tohohle. Nice. OK. A tady mám tady nějaký další příběh, který teda, no, mě se teda teď dá číst nechce, no. Nevadí. Ale tak jdeme teda dál. Access granted. Můžeme se kouknout teda ještě sem, nebo ne? se nás to vůbec jakože nepustí, takže půjdeme zpátky. Půjdeme teda do té ventilačky, ještě se kouknout, ještě předtím, než bychom teda šli do toho uh, výtahu. Jsem hodně zvědavý, co tam teda jakože najdem v té ventilačce. Třeba nějaký bonus, jo? Třeba tam byla nějaká zbraň nebo něco takového, jo? Hele, schválně. Na... Oh! oh nice, oh nice, hug this boy, oh nice, takže tady to byl nějaký secret jenom, ok. No, nevím, neřeším, jdeme dál. Tak, Blaster? jeda teď nějak baguje, boha, co se sakra děje. Po, uh, proč se to takhle baguje lidi? A, a dobrý, ale jsme teda vevnitř? Teď nás to někam portlo. Co teďko bude se sakradit dít? Oh oh, tady bude nějaký boss fight, ne? Nebo co takovýho? Boss fight asi ne úplně, ale... Fightík nějaký tady podle mě bude, hele, další audio Jdeme si to poslechnou do poslechnout, přečí spíš. To be honest, we are in some serious hot water. The leakage is itself, we have to screw up. Make matters worse, jasně. Uh, we still don't... As matter in fact. Uh... This, uh... Boha, že teda ta infekce se rozrůstá, ty něco, že říkaj. Bo to je hrozně rychlý, boha. To je hrozný. No a zase se nás někam portlo. Meanwhile, somewhere in Vent Junction. Oh oh. Subject is ready for deployment, sir. Roger that. Deploying subject. Oh oh. Takže ve ventilačce teda něco je a možná za náma něco přišlo. Oh oh. A co mi teďko? Looks like I, I will have to fight. Evade the mutant zombie shockwave. Press shift to jump. Then deal damage using attack bar. OK, klik, click here when ready. Jasně, jsme ready. Nebo, OK. Dobře, fight máme lidi, co to je? Dobře, máme teda... ...se vyhybat tady těm, těm jeho věcem. Tím, že budeme skákat shiftem. OK. Počkej, jak to, že jsem byl hitnutý? O, oh, OK. Press left shift. Nice, ubrali jsme mu nějaký hápka. Aspoň něco, takže teďka asi já se budu to uh, před ním skákat. Uh, je to zajímavý, jak je to teda vyrobený takovýhle boss fighting. Boss to asi jako úplně přímo není. Ale je to zajímavý, jak to je udělané. What? Jakže you died? Dík jsem měl úplně plný hápka, co to bylo? Gear to respawn. To si děláte legraci, ne? A počkej, lidi, ještě předtím si, a i co se tady vlastně stalo, že, že teda ta nákaza se rozšiřovala, už teda po dvou týdnech, a že to teda nedokázali jako chytit ty, ty lidi a být asassinovaný z behind the scenes of misfortunes. Jasně, že by se teda vsadil, že opravdu na 100% tady bude někdo zatím, že někdo to takhle tady, tady tu nákazu jen takhle prostě rozšiřuje, no. Zajímavý ty kráso. A nebo ty zombíky teda někdo vytváří, to ještě by mě nějaký docela zajímalo. Tak, vyskoč, pecka. Vyskoč, musíme se tomu vyhybat. Ještě a ještě jednou, jo. Tak ne, prej ne, no. Wow, půlku hapek jsem mu ubral jedním výstřelem, pecka. Takže on teď momentálně půjde zase po nás. A tím v podě, musíme se k tomu jenom vyhybat. Úplně v klidu, poč. Nice, ještě tečkovi skoč. A počkáme si. teď. Nice, měl by být poděm, yes, porazili jsme ho. Pecka, a získáme co z něj? Why did I see that went? That key might be useful. Uh, ok, rank 4 jsme. Uh, co to, to sakra bylo. Jo, že toto místo se teda rozpadá. Musíme rychle najít ten modul a utéct. No do A dobrý, já jsem teda rád za to, že jsme teda získali teda poslední klíč, který evidentně potřebujeme k tomu, abychom se teda mohli někam finálně dostat. Což já si evidentně jsem. Access granted. Tak můžeme tady teď jít momentálně dolů. Mám jít úplně dolů, nebo já nevím konkrétně kam teda můžem nebo nemůžem. Sem teda nemůžu jít vůbec. Uh, mám jít sem, nebo jo, dolů už jít nemůžem. Tady se teda můžeme dostat, osobně mi teda zajímá, co tady teda najdem. Ow! Oh! se to rozpadá, ne? To jako není jako extra moc dobrý, ty kráso. The bridge has collapsed from the shaking, ok. Jaj! Takže koukám, že tady, tady ten mostník jak si se rozpadl z toho, jak se to tady momentálně teďko tady třáslo. A musím se tam rychle teda jako dostat k tomu, a musím to teda udělat jako pořádně po... jo, pecka. Musím to udělat nějak jakože... na pohodu, jinak prostě... nikdy nedostaneme ten klíč, jo. Tak, pecka, dostal jsem se k němu. Rank 5! Získali jsme klíč rank 5. Nice, I should be able to access the lab now. Dobře, můžeme se teda tím pádem dostat i do nějaký laboratoře, pecka. Jsme tady! Nazdar! Mám tady zase nějakou audiotapu do háje, tak dost to tady se přečíst, jo. I believe I have just at last found the key to human evolution. Nějaký cápek evidentně našel klíč k lidské evoluci. My weapon has power to infect billions of people. Uh, OK. Takže můžeme tím nakazit jako biliony, nebo miliony lidí, jo. Miliardy spíš teda. S tohletou zbraňkou, kam. Uh, proč mám takový divný pocit z tohohle? I must get off this shit as fast. OK, what the Někam jsme spadli. Play, oh, where the heck I am? Kdy to sakra sem? My jsme ve ventalice, že jo? It seems I'm stuck down here. A je že jsem tady asi v tom, tom staknutý. I don't have a good feeling about this No, my jsme ve Ventiláčce lidi Okej, okay, co ještě teda jsme předtím měli Why are you living behind a small group of humans with exceptional human system strong enough to resist it? Hmm. Podivnej zvuk teďko ty kráso Menace of years of evolution uh, jasně. No, prostě jednoduše prostě ten cápek evidentně chtěl uh, evolvovat prostě lidstvo ale jak se se mu to nepodařilo, prostě udělal, udělal biozbraň Kámo, co to bylo? Udělal evidentně biozbraň, která... Licovo spíš chce teda jakože zabít Udělal z nich zombíky, že jo? Kámo, já nevím vůbec, kam mám jít, jestli jdu správně No furt něco běhá přede mnou To si děláš legraci, ne? To se mi jako moc nelíbí, kámo Tady teda můžeme něco zapnout. Uh, bude to reagovat? Prej asi ne. Tak jdeme radši dál, jo? Tady běhám v kruhu, ne? Uh, brána? Proč to tady zavřený? Chce se mi dělat telegraci, ne? WTF? Co jsem to tady našel? Audiotapa Lidi, počkat. Cleaning the vents is not fun task. Nobody wants to end up trapped on those vents so dark. And with no way to call your for help all alone. Jo, protože že tady nikdo nechce prostě v tom pracovat, že to je pepetálně, protože tma, jste tady sami. A... Uh, jasně, tu escape just... Aha, uh, uh, provide of course, jasně nevím, mám jako říkat, co máme právě jako udělat právě to end of tape 5, co máme právě jako by udělat kvůli tomu, aby jsme se jako mohli teda dostat odsud, ale já už jsem tam u toho byl do a je, proč, mi mě to mám dáně jako nešlo jako otevřít, když mě už to teda jako dávno fun, jako, mělo fungovat, já už jsem na to dvakrát jako by dával ten shift, ale prostě mi to nefungovalo, tak jenom doufám, že když jsem našel teďko tu tapu, tak by to teda jako se zprovozní, jo, schválně. Hele, tady to máme. Yes, Ida Zapnul jsem caps Boha, to jsem asi neměl, co? Now I just to have to find my back to the exit. Musíme najít teda zpátky cestu. Což myslím, že by mělo být teda tady. Tohle je teda jakoby exit, ne? Tady asi ne. Takže máme najít asi zpátky celá cestu, jakoby tam, kde jsme teda měli jít, jakoby by co byla ta tejpa, ne? A, a, a... To je podle mě teda tady. Protože tady máme to světlo. Jo! OK, co se teda děje momentálně? Teďku tady nás se to vyskočí, ne? A! Ah! <laughs> My jsme skočili tou. What? Co znova? Kam jsme se to dostali? Kam jsme to sakra spadli zase? Do háje Freeze. Put your hands in the air. O! Oh! Oh, oh. Oni nás tady. Zatknuli nebo co? Hello dear friend What a pleasant surprise to see you still in fact intact in... Okay. Aha Find a way Out of this predicament hint Fire at something Máme ale něco vystřelit lidi jo? Támhle na to ne? Uh, nebo na co vystřelíme? Táme na to? Jo, vystřelíme Táme na to O! Oh! to vybuchlo! Nice, eh, zabil! Pecka, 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 co se bude dít? Jo, a já vlezu rychle do té lodi a, a, a zdrhnu. <laughs> top, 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 Simpson, engage, prepare for take off. I'm getting out of here. Oni nás by... oni nás osočovali z toho, že my jsme momentálně teda jakoby by... Uh, to tam rozšířili tu nákazu, evidentně. Si myslím teda, I cannot let him escape, inform the council. My men will never get here in time to stop him. I will have to gun him down myself. Ježíš Maria, ten cápek se proti nám vydal sám. Jejda. Prepare to die, agent. I think not, doctor. My master plan will catalyze human evolution. You are insane. Jo, je takže ten doktor nás uh, pro nás Jejda, máme teda momentálně teda zase skakat uh, skákat shiftem. Máme 5 HPček. Ne, počkej Space go up Čím to ovládáme? Control the ship Shiftem go down Space go up, jasně klik here When you are ready, fight begins A jdeme na to lidi, jo? Vleť nahoru Nice Pecka, vyhnuli jsem se tomu Tak, sem Yeah, to je easy, jakože fight, nechci nic jako, jakože říkat, jo, nějak v pohodě. OK, a teď jsme se vyměnili, a teďko budu střílet já! It's my to, to, turn to, do something. A vystřelíme teď! Kolik má HPček? By mě zajímalo. Se zde žádný HP jako neukazujou. OK, let me destroy you! Nech mě tě zničit! Žádný takový, nic, nic takovýho. A shift pojď Dolu, nice Teďko vyletíme vejš Tak nemusím Teďko se asi vyměníme zase, pecka Já po něm aspoň budu moc vystřelit zase It's my turn to do some, some shoot now Hele Veprostřed jsem to měl úplně Takže si myslím, že ještě podle mě Tak jedna, jeden úder A bude po něm Teda já v to, v to doufám Tak, vyskoč to je úplně easy, hej lidi. Úplně easy. Dobrý, teďko se vyměníme. Pojď, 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 pojď. Musím ho trefit. Tak. Bum, skoro je prostřed. To je kolik on má hápek, já ho vážně musím trefit. Pětkrát nebo jako co to je? Docela by mě zajímalo, kolik on teda jako opravdu potřebuje jako těch střel, aby jsme ho zabili. Tak, pojď nahoru, vejš. Dobrý. Uvidíme, jestli tentokrát momentálně umře. Budu v to doufat. Pojď. Mám to ve prostředku. Prosím. Yes! Je pojem? Dostali jsme ho. Hajzlát doktor jeden. Takže jo, super. To je, to tyhle ty scény, to je pecka. Vessel on collision course with highly popular plane. I must destroy it before it enters the atmosphere. Let's see if this thing has a good weapon on board. OK. On si teda momentálně by měl jakoby zničit asi teda jakoby tu loď právě, která je jakoby, ne že nakažená, ale že tam je ta biozbraň. Takže by ji měl asi zničit. A Uh, we have hundreds of turrets on this vessel, jasně. The car is too small, it's too fast, sir. Jo, že, že jsme hrozně moc rychlí, že prostě nás nedokážou sestřet. Missile loaded at... OK, počkat, že teďko jsme vystřelili raketu. A... Ta raketa je evidentně asi jako, že letí právě do toho... Jo, a už jsme to zničili. Nice. In the end, the infected vessel... Aha, to je hrozně rychlý. Boha, Virus by weapon as well as the defection has been destroyed. Jasně, virus si teda byl zničen. A jsme teďko hrdina teda. I was planning to worry something It had gone wrong, jasný. Even... Went... Oh. Bože. Well, that's plenty of time. Pray. <laughs> Bože. Don't tell me that this is what I think is. It's a long story, je to dlouhej příběh, radši to nechtěl vysvětlovat. Haha, <laughs> okay. Musím říct, že docela jako zajímavá mapa to byla, abych se přiznal. Musím říct, že jako se mi jako hrozně líbily ty teda ty cutsceny, ty byly fakt super. Jeda, creeper nějaký to teda lepnul dneska už. Uh, fakt se mi líbily ty cutsceny, to bylo fajn, to bylo fajn, a možná jich tam bylo na můj, na můj, uh, způsob, nebo jako pro mě, jako by jich tam bylo celkem jakože až moc, ale tak jako nevadí, musím říct, že se mi to fakt jako líbilo, takže jo, lidi, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ten like, určitě si hru už tak zahrajte a, můžete se prostě najít na internetu a my se uvidíme někdy příště Zatím se mějte a čus